Nosková, je mi 17 let a jsem z Valašského Meziříčí, teď už přestěhovaná do Přerova a největší úspěchy asi budou juniorský Grand Slam Roland Garros a teďka zatím největší ITF titul stovka v Versmoldu v Německu. Začínala jsem ve Valmezu, v TK Deza Valmez. A vlastně někdy kolem 7. roku jsem začala a trénovala jsem tam do 10 let. Pak jsem přešla do TK na Dolině, což je Rožnova, potom jsem nějak střídala Prostějov se švýcarským klubem u Melanie Molitor a pak jsem vlastně nějak přišla sem. No, kolem 4. roku už tady bydlím a předtím jsem tady ještě dojížděla rok, takže nějakou už tady dobu jsem a vlastně díky panu Štěpánkovi bych řekla, protože mě viděl na nějakém turnaji a spojil mě s určitým manažerem a ten mě potom vlastně přesunul sem. Samozřejmě je to velký klub, mají tady spoustu kurtů a teďka už předělanou novou halu, takže určitě jako podmínky tady mám dobrý, jelikož jsem tady i 20 metrů od kurtu bydlím, tak všechno mám zajištěný. Tarana Williams určitě a Gail Monfils možná z chlapu. Hodně odlišní, ale Serena je vlastně jako určitě byla a bude můj největší vzor a odejživa jsem ji jako měla ráda, jsem se na něj ráda dívala a myslím, že jako hodně tu její hru obdivuju a její mentalitu a všechno kolem ní, takže Serena. Jednička by nebylo špatný na světě. Potom samozřejmě Grand Slamy, ale samozřejmě hodně turnajů, jako turnaj mistryň, Billie Jean King Cup, takže to jsou určitě velké místa, kam bych se chtěla podívat. Já jsem jako typ člověka, který rád cestuje, moc jako se neužívám, nebo nejsem úplně jako nejšťastnější, když můžu být třeba jako měsíc zavřená jenom doma trénovat, takže je toho málo, co mi úplně jako stýská se mi. Ale tak samozřejmě rodiče nikdy, ale když je nevidím chvíli, tak taky se nic nestane, že jo. Určitě jako stále bych se udržovala v kondici, protože že jo, tohle to se mi jako úplně nestane, že bych měsíc úplně, že měla pauzu, ale asi bych jako sedla na nějaký první letadlo a letěla někam buď s rodinou nebo bez.